Přicházíme na jamku číslo 5, pár 3, 140 metrů. Je to jedna z těch těžších jamek, protože green není velký a musíme zacílit ránu na green, pokud chceme získat pár, a ten je obklopen stromy z jedné jak z druhé strany, takže je velice obtížný pár 3. Tak jak vidíte, Martino, tak green jsme sice zasáhli dopadem, ale míček přesto přejel na for green, takže na greeni nejsme, ale celkem se dá zahrát jednoduše pad, nebo respektive 2 paty a zahrát pár. Tak hodnocení jamky číslo 5, Martino, jak jsme viděli, tak jamka je velice obtížná a jediná rada tady zní bezpečně trefit green dlouhou ranou 140 metrů a potom je teprve možné zahrát pár. Za celým tímto úsilím vybudování tohoto hřiště stojí jedna jediná osoba, tím je Václav Hrubý, který vlastně celé hřiště se svým týmem navrhl a realizoval. V roce 2007 prošlo hřiště kompletní rekonstrukcí a byly zde vystaveny nové jamky, kompletně zrekonstruovány greeny a bylo vybaveno hřiště kompletně centrálním zavlažováním.